srpna roku 80. Posláním národopisného kroužku bylo pokračovat v činnosti předchůdců. Zakládající schůzky se zúčastnilo 52 troubských občanů. O názvu se hlasovalo, jméno je podle místní trati pod Skalem. Cílem vystoupení, které uvidíte, cílem vystoupení je zařadit do repertoáru pod Skala původní písně Troubska, dá se říct i obecně z Brněnska. Písně, které budou provázet vystoupení, které uvidíte, sebral na přelomu 19. a 20. století učitel z Troubska Metoděj Kocman a vydal je pod názvem Písně lidu z Troubska. Nejedná se o věrohodné zobrazení tradičních obřadů a tanců, na čem stojí v podstatě celý repertoár Podskaláku, ale je zde představený malý příběh o troubsko-střeleckých vztazích, který je svým způsobem současný, ale kdysi dávno to mohlo být podobně. Ještě vtipná věc před touto scénkou, podařilo se byly menší komplikace s krojem, ale doufám, že je to všechno v pořádku a také Troubsko si do své scénky přizvali i pár borců ze Střelic. My jsme toto pozvání s radostí přijali, takže užijte si scénku. Tramtarí a hodní jsou,
Pochválen buď Ježíš Kristus, páni mládenci, jestli vy nás připustíte k naší muzici, my chceme veselý být, své peníze utratit, jestli vy nás chcete vybít, budem se bránit. Až na věky věku, amen, páni mládence. Vystřeliští bombeláci, kde pak máte stárka, a vám leží za hudama, pluje do plucárka, a vám leží za hudama, pluje do plucárka. Vystřeliští bombeláci, kde pak máte máju, ona leží vedle placu, děcka si s ní hráju, ona leží vedle placu, děcka si s ní hráju. Thank you.
až bude fiala, pak budeš má. Tak jo.